Ne, Kory, mám tam, ty vole, já se to taky nepamatuju, ne, vybuzenanti. Ale, to my jsme nemluvili na to. On to čte, ne, on to čte. Nečtu. Já mám to, aby se to nezamkli display. Mám tady další díl. Mám tady kapelu z Prahy. Ano. Praha. Ano. Mám tady kapelu z Prahy, Gajor a Shanky Band. To jsou dva bráchové takový. Dobrý den. Dobrý den. Jsem taky s bráchou. A mám taky pro nějaký ty otázky na ně, no. Zapni mi to. Teď tady něco nahrávali, tak si je vychytám a něco tam bude. Tak no, boží. Já jsem tady před váma kapely, kluky z Děčína. A dával jsem jim nějaký otázky, odpovídali. Ř, Lukáš Andor neuměl. Tak Slováci neumí. Pak kluky z Děčína, Alexe a Mirka, zase cigánský slova. Jak jste na tom cigánštinou vy dva, tři, čtyři? Dobře. Dá se, no. Dá se. Rozumíme. Rozumíš, tak no? Ano. Ty vole, moje zbatný. On dá sleva čistá kamarádu, kamarád můj. Tak, kluci, tady se mi furt zapíná telefon, vypíná. Protože dalším telefonem do p***i tady. On tam má hesla. Vudíka si dostal. Tak až tam máš. Hele, dobře, já jsem poslal jenom pár, ale to nevadí. To je dobře. Já mám tady stáhnutý slovník cigánský. Minulý díl mi pomáhal Honza, Jano, a teď jsem si stáhnul slovník. Dám jim jenom pár takový... Trapný. Jo, co ani nevím, co to sám je. Kluci, ale po jednom, jo? Ano. Já jsem tam jeho a vy nebudete odpovídat. Já jsem tam jeho a tak dále, jo? Neserte mě. Pardon, budeme hodní. Už moče. A jinak to jsou strašný Ale my ho máme rádi. Hej. Tak. Kdo na mě prvně? Protože seš to? Jak se řekne cigánsky leden? Leden? Tak leden se řekne January, ne? Dobrej. Ty vole. Když jsme u těch měsíců. Jak se řekne na jaře? No? Na jarkos. Andro Jarkos. Nevím. Nevíš? Pak se vrátíme. Spring? No jasno. Já se řekne cigánsky street. Jako strejda. Jako strejda. Street. Budeš ticho. Vaše baba kýry se jde. Obratně jako s... Ne, to nevím. Jino Amaro, Janesu. Nevíš? Nevím. Kako. Kako, jo, kaka. Kako. Kakao. Kakao. Kako. A na jaře se řekne Jarone. Jarone. Tak, kluci. Zeptám se vás na pár věcí. Ale zase na něj nic nemáš. Mám, od nás. Mám. Zeptám se tebe nejdřív. Ano. Klíště. Tak to ne. Dělej. Dělej, co jsem slyšel o klíštěti? Já jsem vám musím přijít. No ticho, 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 ticho. Ať to lidi slyší. Pš. No, byli jsme jenom na koupališti. To je pravda. V Ústí v Brně. Ano. No a prostě já jsem si vzal ručník, který byl na trávě. Jenže já jsem nevěděl, že mi spadlo s Baťou, když nevím jak, že jo. A to je jedno. No a prostě já jsem se tím utřel jako po vodě, že dal jsem si ho na sebe, no. A pak jsem si šel s Robinem kopit jídlo. A tam byla taková jakoby, jako ostrůvek. No. Tak jsme na něj šli. Zrychleně, pojď. My jsme na něj šli a prostě já jsem měl špatně uvázaný šortky. A já jsem si díval, jako říkám, mám se to tady pod bříškem. Já jsem si koukal, že jsem tam měl černou tečku. A Robin říká, že to je piha. Tak jsem se chtěl zeptat sestřičky. Ty plavčici. No. Plavčici. A ona se mě ptá, jako kde mám to klíště, ne? Já jsem se stýkl.
tak jsem se bohužel slíkl. Celý lidma. A ona si na ně žáhala tak a bylo to klíště. A pak mi ho Robin vytahoval. Jo. A pak jsem řekl, že je plavčí, tam je musí vytáhnout vodu. Vytáhnu to. Ty jsi buzna, to říkám furt. Za tohle to uvidíš, počkej za chvilku. Jej, no, oni počuli telefon, ale nefunguje, mají to je pivá. Sekera, hej. Tak, ještě bych chtěl tady zmínit. Tvůj táta. Aleksandr Gadžor, Šani, Emila Mišky Gadžora, bratr. Baskytarista. Spoustu lidí ho zná, tak to je jeho syn. To je facku. Čau, zamávej, ne? Pen, dejte like. Dejte like a odběr. A zvoneček. Na tebe. Kdo byl první československý prezident? Ano, uhádl jsi. Dělej! Tyk, tak. Ten starý takový. To je vám takový. Miloš Zeman. Jo. A když to nemáhám, jich facku, jo, vždycky. Ne, já bych dostal do. Jich dostal do. Neví. Kdo byl první cigánský prezident? Fanda Averčave. Nevíš. A cigánský prezident? No. Kdo? Já jsem tam tebe, ne, ty mě. No. A co pak byl cigánský prezident? Nebyl? Říkám Fanda Averčave. Ne. Nevíš? Ne. Fakt. Tomáš Garrigue Masaryk, to byl první prezident. Ano. Československý. No. A stejná od toho, ne od Gugoše. Myslíš, co jsi zále na jo! A já včera byla Marcela. Stop. Jak se řekne ženě od hada? Hadice. Haďaňa. Haďaňa. Sarpes Penel. No. Dítě od krávy. Látko. Kravátko? Ne, ne, to je látko. Výborně. Jak se řekne dítě od koně? Jsou z Ústí. Dope? Koňátko. Výborně, nefak? Nefak, bez ze strany, nevíš koně. Je kůň, kobyla a to třetí je... Kachna. Kobylka. Výborně! Jak se řekne, nebo jak se jmenuje tvojí mámy sestřenice? Její sestřenice? No jak se jmenuje? No už tak, když jich má hodně. Teď jim dám. Já to fakt ale vím. Jak se řekne čínsky pivo? Já to fakt vím. Asi ne, to neuhádnete. To kuze rýze. Ne, no, moje dělá 16, 16. Ne, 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 nejíte. Ne. Ne. A fakt vážně, bidžo. Jak? Bidžo. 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 Podívejte se na internetu schválně. Bidžo. Čínsky pivo je bidžo. On hraje na housle. On hraje na cymbal. Na pele. Řekni mi, máš na to 3 vteřiny. No. Názvy strun od nejnižší do nejvyšší na kytaře. 3, 2, 1, teď. Emil hodil grán do atomové elektrárny. Výborně. Lukášovi jsem dával, protože Lukášovi Šandorovi jsem dával, protože neumí ř, jako Slovák, pravý. Český vychytávky. Jim dám slovenský vychytávky. Řekni mi můj kůň. Můj kůň. Pene čekvar. Můj kůň. Nefak? Můj kůň. Můj kůň. Petu. Penikvar. Můj kůň. Můj kůň.